zdravíme. Tentokrát z nedalekého Chorvatska. A trávíme tady dovolenou s Liškou, s maminkou. A rozhodli jsme se, že vám ukážeme náš výstup na, nebo pojedeme do pohoří Bělkovo. Je tam nadmořská výška přes 1 kilometr. Jsou tam 2 takové vrcholy, nebo respektive 3. Uvidíme, který zdoláme. Všechny jsou prostě na 1000 metrů. Začínáme tady od nuly. A chtěli jsme vám prostě ukázat, že i v těch parných dnech, který máme 5 hodin ráno, jo, vyrážíme takhle brzo, aby jsme nemuseli prostě čekat, až bude odpoledne, až bude 40 stupňů ve stínu. I teď nějakých 25. Jo. Takže jsme vyzbrojení baťohama, kde každý si nese 4,5 litrů vody, což snad by nám mohlo vystačit, uvidíme. Doufám, že nám budete držet palce, aby jsme to zvládli bez újmy. Je to opravdu těžkým terénem a samozřejmě obrovské převýšení. Jo. Z nuly na víc než 1 kilometr, na nějakých 4,5 kilometrech jo, trasy. Takže 4,5 kilometry dole se nechá ujít za 1 hodinu, my to půjdeme několik hodin, takže prostě odvisí od terénu. Jenom vám taky z dálky ukážu, kam zhruba asi jak půjdeme. Jo. Takhle vypadá to, vypadají ty hory. Náš vrchol bude trošičku vedle, ten tady odsud vidět není, tam kam půjdeme my. No, vidíte, ale tady se to prostě zvedá a bude to pokračovat směrem doleva. Tam jsou teď stromy, takže přesto vidět není, ale budeme vás samozřejmě ovšem informovat. Takže vyrážíme. Takže dozvěděli jsme asi po 300 metrech na místo, odkud je výhled na celý to pohoří, nebo ne na celý, ale na část. A zhruba tady v těch místech, vám teď ukážu, bychom měli vylézt. No, tady přesně tak. Tady by to mělo být. Tady v tom dělíčku. Je to neskutečný krpál, neskutečná vejška, jo. Takže jdeme na to, než se nám udělá nějaký velký horko a než vlastně se opotíme, aniž bychom udělali nějaký krok. Máme za sebou prvních 100 metrů výškových, zhruba něco přes kilometr, takže ačkoliv jsme zadechaný, ještě to teprve ten hoši nás teprve čeká. Koukněte ten výhled, zatím jakoby nic moc, tam naproti je ostrov Havar a my jdeme tudyhle v kopce. My tady v podhůří už těch hor velkých. Jdeme. Tady je cesta úplně perfektní. Jo, tady jako, to je paráda. Jinak jste si mohli všimnout, že jdeme v teplákách, ačkoliv pak je vysoká teplota. Je to proto, že ten terén bude čím dál tím víc jakoby neschudnější. Tak aby jsme přešli nějakému případnému zranění, jo. Ale teď se nám tady otevírá takový krásný výhled do údolí. Ono se špatně mluví, když se stoupá do kopce, ještě s tou zásobou vody, která je teda nezbytná, bez toho se prostě nedá nikam jít. Koukněte na to, jak to tady krásně vypadá, jo. Hele. Jo. Také jsme to přiblížili a pořád je to furt hrozně daleko. Nádhera. Údolíčko, moře, tak a my jdeme nahoru, tak zase za chvíli. A co nám to tady lítá, koukněte na to. No jo, prostě jsme v přírodě. Tak pokračujeme, to bychom nikam nedošli, i když je to těžký, protože opravdu tady je pořád na co koukat. Jo, tady je krásných kytiček, nádhera prostě, ale dneska jsme tu kvůli něčemu jinému, tak jdeme nahoru, jdeme. Tak máme za sebou 210 výškových metrů, splavený jsme
A je to dáno taky tím, že si neseme velkou zásobu vody. Takže až upijeme a nějakou si budeme nechávat na cestě, pro, až půjdeme zpátky, aby jsme se si netáhli tam i nahoru i dolů. Takže se nám trošičku uleví, ale teď je to teda záhul. A to nejlepší nás teprve čeká, jo? Hele, hele, hele. Hele, jak zvedám tu kameru nahoru. Jo, a to furt není ten kopec, jo? To furt není ono, kam jdeme. To je jenom takový pohoreček. Taková krtčí nora. Jo. Na chvilku budeme u místu, kterému se říká kolovrat. To je taková zřícenina. Tak možná jenom tak nějakých pár snímečků tam vám ukážeme. Tak, napít, pokračovat dál. Tak tady se říká kolovrat. Co to přesně znamená, nevím, ani jsem potom nepátral. Je mi to celkem jedno. Taková zřícenina. A člověk musí obdivovat, co to bylo za lidi, který sem ten materiál všechno dostali po těch cestách, jo. Samozřejmě, že dřív asi byly jiný ty cestičky, to o tom nepochybuju, udržovanější, ale i tak, jo. Je to prostě něco, co vykáže snad jenom člověk, jo. Takže tady se zastavovat nějak nebudeme, protože jsme měli zastávku teď před chviličkou. Netušil jsem, že už jsme od toho 100 metrů. Takže jdeme pokračovat. Tak jo, tudyhle jdeme. Můžeme i nakouknout vlastně dovnitř, že už tu jsme, kde jste viděli něco. Jo. Podívejte. Jo. To bylo nějaký dvoupodlažní. Jedno patro, druhý patro, půda. No. Byli to blázni lidi. Tak jinak tady všude kolem roste bobkový list. Koukejte na to. Takhle vypadá. Vavřínový věnec, co dělali na prvních olympiádách. Tak a my budeme pokračovat, tady jdeme. Jinak potkali jsme po cestě dva turisty, který jsme předehnali, ale obávám se, že oni ještě předeženou nás, protože opravdu máme náklad velký a jde se nám hůř, než jsme předpokládali. Tady na tom místě už jsem byl několikrát, takže vím, že to je kousíček a že ta cesta je vcelku v pohodě, přesto jsme teď stahaný jako tou zátěží, no. Tak, ale my to nevzdáváme. Vědělí. Tak, jdeme. Předstižení. Takže opravdu to naše tempo asi není tak velký, i když ten, co nás předstih, nese žádnou zátěž. Tak uvidíme. Tak, odkládáme první zátěž. Tam to Ježko schovej, ale opatrně, jak někam nespadneme. No a stačí tam pěkně někam to schovej. To je moc vidět. Tak, super. Máme si pamatovat, že tu vodu máme schovanou. Tady je kousek od tohohle uschlýho, krásného stromu. Pravděpodobně bych to typoval na nějakou olivu, nebo nevím. To bych kecal, fakt nevím. Ale nádherný je to tady. Jo, a tady je před náma takový kopeček jeden. Jo. Moře tamhle, a to už se nám ztrácí úplně v mlze. Jo. Ale tomu se přiblíží, aby se nám vůbec viděli. A to se říká dobře. No. Takže to je ten malinkatej cípeček, co tady je. To je ten ostrov Havar, který vlastně, když jsme dole u moře, tak je, co by kamenem dohodil, člověk by řekl, že by tam i přepával na druhou stranu. Tak jenom abyste viděli, jak už jsme daleko. Tak a my pokračujeme od tohohle krásného. Koukněte na to, trošku oddálit by to chtělo. Je to moc přiblížený. Od tohohle nádherného strmého kopce. Jo. A už zase zvedám kameru, úplně už mám skoro svisle. Jo. A tamhle vzadu nahoře, tam je cíl naší cesty někde. My se tady nedostaneme, protože teď je krásně vidět zřícení na toho kolovratu, nebo toho místa kolovrat, já nevím. Jenom je Ček se asi jmenoval samozřejmě určitě nějak jinak. Takže zase další pohled, a to víte, my toho moc
neujdeme, šoulím, dáváme kameru a teď Eliška minula krásného pavouka. Tadyhle, hele, Eli. Nevím, jestli mi to vezme kamera. Ani nechce nějak. Hele, teď je tadyhle vidět. Ještě by to není zavosilo, tak, hele. Jo. Tak, a je mi docela záhada, jak je možný, že jsme, že ta pavučina tady zůstala, protože ten pán, co nás předběh, tak jsme byli za něj vcelku rádi, protože jsme si tady museli nosit před sebou klacek a tím klackem si sundovat pavučiny, které byly přes cestu. A jakmile nás ten pán předběh, tak jsme zahodili i klacek, protože jsme si říkali, ty pavučiny budou všechny na tom rychlíkovi, co nás předběh. A podívejte, tady jde zase fíky, jo, krásná práce. Jo, tady Eliško upozorňuje, že nějaká děura, to bude asi od dešťů vymletý. Jinak tadyhle zase vidíte vavřín, nebo babkový list koření, jo. Ale jak je to tady nádherný, tyjo. Člověk by opravdu nejradši se tady zastavil a natáčel všechny ty zákoutí, protože to je prostě nádhera, nádhera. Není na to, když člověk jde takhle do hor. Ano, moře je krásný, o to nic, ale půjde to jenom slaná voda. Ale tady uděláte 5 metrů, uděláte 10 kroků a pořád je na co koukat. Jo. Takže my takhle se loudáme a je to z toho důvodu, že prostě je furt na co koukat. Nádhera. Jo, hele, no, podívejte, co na to říct, no. Tak, Eliško, musíme jít. Tak, jdeme. A nechám zapnout kameru chvíli, jo, aby každý viděl, jak to tady vypadá. Jo, zase fík. Jo, tady vidím ale nějaký kosatce. Jo, to tady muselo být na jaře krásně, ještě tady kvetlo. Jo, a tady už je odkvetlý. Jo, nádhera. No jo. Tak. A už to fakt zandavám, protože tak, abychom se někam nedostali. Jo? Ach jo. Jak šplháme do těch kopců, jdeme po té cestě kamenitej, tak Eliška povídá, že jí vrtá hlavou, jak je možný, že ty rostlinky všechny tady rostou jakoby z kamení. A já říkám, Eliško, věř mi nebo ne, ale já jsem myslel úplně na jedno a to samý. Takže podívejte, jak se to tady dere k tomu životu a že tady vcelku zeleno je, ačkoliv je to tady samej kámen. Jo, a tadyhle země žluč, ta samozřejmě roste i u nás v Čechách. Jo, země žluč okolíkatá. Jo, jak je to tady samej jalovec a prostě nádhera, no. Borovice. Nejsou to teda žádný čahouni, ale nádhera. Tak, krásná práce. Furt to nejlehčí máme za sebou a to nejtěžší nás čeká. Jo, tady je ten krpál až tam, ale nahoru. Vlastně ani tam, kam jdeme, teď si myslím, že už asi ani není vidět, že to je tam za kopcem. Tak, jdeme pokračovat. Tady vidíme značku turistickou, to znamená, že jdeme naprosto správným směrem. Tak, a můžu vám říct, že tyhle ty vstupy, které teď jsou, tak ty jsou během, já nevím, dnesky po pár metrech, protože opravdu furt je možný zastavit a furt se kochat a podělit se s váma o to, jo. Všem doporučuju, za tu námahu to určitě stojí. Jsme se dostali na takovou vysokohorskou, nechci z úplně louku, ale prostě tady je hodně travin. A podívejte, je to tady hýří barvama, jo. Žlutá, fialová, jo, tam, hele, ten krásný keřík bílej. Jak to nádherně kvete, hele. To je nádhera, koukejte na to. To je co? Ještě zkusíme přiblížit víc. Nějaký detail.
jestli to udržíme v ruce. No jo, nádherný. Jo, tam je zase taky něco jiného. Krása, krása. Tak jdeme pokračovat. Tadyhle nás to takhle čeká. Jo. Tak uvidíte krásný stoupáníčko. Stoupání, ne. Já už bych tam chtěl být nahoře. Je, hele, hele. Furt tam ještě nejsme. Jdem na to. Cesta nám ubíhá pomalu, protože jednak začíná tím víc unavený, ale taky Eliška prostě musí furt něco fotit. Koukejte, co tady všechno roste krásného. To je prostě nádhera. Eliška se u všeho zastavuje a čím stoupáme vejš, tím se postupem ta flora tady jakoby obnovuje. Jiná a jiná. Tamhle v dálce vidím nějaký, jsou to housenky nebo co to je. Nechce se mi tam mít, ale zkusíme to přiblížit. Si bychom poznali, co to tam je. Vypadá to nějaký housenky, co? Asi jo. Také v tom hledáčku a na tu dálku ho moc dobře nevidím. Není možný udržet v ruce, aby se to nehýbalo. Ale pravděpodobně asi jo. Tak jdeme na stávku. Odpočinek. Když vynechám teda to, že každou chvíli Eliška něco fotí. Jsme 483 výškových metrů. To znamená, že jsme těsně před polovinou výškových metrů. Ale hodně, hodně za polovinou, co se týká dílky. Jo. Dáme někam nahoru. Nahoru jdeme přibližně. Ale teď teprve to stoupání opravdu nabírá grádio. To je i vidět, jak prostě ten svah tady, jak to tady padá dolů. Jo. Mrkněte na to, to je něco. Také dávám vodorovně kameru. Teď je vodorovně. Teď musím naklápit, abych vůbec zachytil terén. A za chvilku nám bude tamhle vylézat sluníčko. Může teda vylezí a bude nám jakoby vysvětovat za těma horama. Takže končí období vegetů a nastává období dřiny. Tak jdem do ní, Eli? Jdem? Bezva, jdeme na to. Tak balíme baťohy na záda a jdem. Teď jsme 615 metrů výškových. Nahoru se zdá, že už je to kousek, ale jenom se to zdá. Ještě by to mělo být kilometr jakoby chůze. Ale fakt jako teď jsme v tom nejstejnějším stoupání. Jo. Koukejte i na tu cestu. Tak, Eliška už se jde nahoru, ona se už zdržuje s focením, tu bude fotek milion. Což je dobře. Tak. No na naší vesničku už nám svítí sluníčko. Tady zatím jsme furt v závětří nebo v zástínu hor. Tak a můžeme pokračovat. Už se tady mění květena. Takový ty protěže, co byly tadyhle kousek níž, to už zmizelo. To už tady skoro téměř nevidíme. Začínají tady takový suchý traviny a tohle to ani nevím, co to je tohle. I ty borovice už tu nejsou. Jsou tady sami nějaký listnáče. Nejsem botanik, nevím, co to je. Tak pokračujeme. Jdeme na to. Teď ještě tohleto stoupání, tak samozřejmě se vám neřekl, že tady nejsme poprvé, že jsme tady byli už před 6 lety,
A před těmi 6 lety byl Elišce 6 let. Přesně 6 let, poněvadž teď je 12, respektive 12 jí bylo před 2 dny. Takže v 6 letech ona tohle to všechno vyšlápla. Jediné, co bylo, jakoby, když byla malinkatá, že jsme jí k sobě, nebo respektive ne já, ale syn, jí měl k sobě přivázanou provazem, kdyby náhodou na těch kamenech se jí to smejklo, aby se nám neskutálela až dolů do moře. Takže to jenom, abyste věděli, že takovouhle túru už Eliška dala v 6 letech. A já jsem s ním tenkrát měl problémy, protože jsem ještě byl vášnivý a silný kuřák. Dnes už vlastně ani nevím kolik. Zhruba nějakých 3,5 roku nekouřím a je to znát. Jinak teď koukám tadyhle, jak jsem říkal, že ty protěže už tady nejsou, tak tady zrovna se nějaká objevila. Ale jak jsme nahoře už, tak ani ještě nerozkvetla. Zatímco před nějakou čtvrthodinkou byla dole rozkvetla, no Eliška zase fotí. Tak tady ještě není ani rozkvetla. A to je jedna, nebo první start po 100 metrech, se tady objevila. To bylo asi takový nějaký ty poslední. Jo, takováhle cestička je to. Je zvláštní, že ze začátku té cesty byl člověk opravdu jakoby hodně unavený. Říká si snad, to snad ani nedáme, ale čím díl se jde, tím víc je to jakoby stejný. Jo, je pravda, že se každou chvíli zastavíme, takže Eliška furt něco fotí, tak to jsem rád, že jí nemusím říkat, aby dala tatínkovi odpočinout, že jo, odpočíváme takovýmhle stylem tím focením. Tak, Eliško, pojď, jdeme. Budeš fotit, až půjdeme zpátky. Jo? Až půjdeme z kopce. Už budeme mít za sebou. Asi to už nestihnu. Ale normálně ten člověk a nevím, jestli tam někde je vidět. Ale normálně ten člověk, co nás předběh v kolovratu, tak teď už je na cestě zpátky. Už. Už tady nás teď nás minul a tam ho někde vidím. Jenom čepičku mezi stromama. Tak vidíte, jaký jsme břídilové. Natáčeli, fotili, natáčeli, zastavovali, jasně no. Tak on už byl nahoře a už běží zase zpátky dolů. Je to borec, byl to nějaký cizinec, tak ani neví, nebo je jedno, že jsme ho natáčeli. Myslím si, že to bude v pohodě. Takže aspoň nás donutil zase odpočinout. Ještě napijeme se a jdeme nahoru. Už jsme pod vrcholem. Ani nevím kolik metrů, ale už to nebude daleko. Tak nacházíme se 850 metrů nad mořem. Máme poslední občerstvovací stanici. Nahoru už to není daleko. Relativně daleko samozřejmě, protože už to máme na dohled. Je to opravdu krpál teď. I ty rostlinky fakt jsou jiný. Tady vidím dokonce nějakou mateří doušku. Pojďte se, jak je úplně zakrslá oproti tomu, co roste v Čechách. Taková mateří douška malinkatá. Netřesky nějaký. Jo. Eliška má hlad, já taky, ale říkám, to už musíme vydržet až nahoru a tam se nasvačíme. Tak, porazili jsme zhruba tak 3-4 minutky a jdeme pokračovat, ať to máme za sebou. Už mi moc dopovídání není, opravdu, a je to plný kecky.
Krásná kekička. Jak se Eliško říkala, že se to jmenuje? Paprska. Nějaká paprska. Eliška vygooglovala. Podívejte, my už jsme pod vrcholem. Už jsme pod ním. Nebo respektive ne pod vrcholem, ale pod cílem. Cílem naší cesty. Tadyhle právě v tom, v té úžlabině, tadyhle, co je. To je cíl naší cesty. Tak, tadyhle v tom účku takovým, tam jdeme. Jsme těsně pod vrcholem, nebo pod tím naším cílem. Počkej, Eliško, ještě. Jo, tamhle jdeme. A může konec. Teď mi mobil ukázal, že jsme 930 metrů nad mořem. Takže opravdu ty tisícovky zbývá už jenom pár metrů. To už asi tadyhle ten vrchol nebude, ale možná tadyhle ten, jo? Jo, takže uvidíme, jestli tam půjdeme nebo nepůjdeme. Nebo nám to bude stačit, ale koukněte na tu nádheru, na ten výhled. To je něco nádherného. Jo. Takovýhle padák dolů. A tamhle je naše vesnička, kde bydlíme, tak to přiblížíme. Tak. A tamhle někde mezi těma borovicema. Tam někde máme chajdičku naší. Tak. Takhle krásně jsme si udělali výlet. Jo, jinak jdeme 3 hodiny. Jo, takže nějaká rychlost průměrná, něco asi kilometr a čtvrt nebo tak nějak, no. Koukneme pak na mobil pořádně, aby jsme věděli. Tak jdeme, Eli, šup. A poslední metry si natočíme v kuse, jak to tam dojdeme. To už vládneme. Můžu vám říct, že mě leje pot. Jsem se úplně mokrej. Naštěstí jsme to zvládli celou dobu ve stínu. Podívejte, i tady i fouká pěkně, takže je to úplně super jakoby osvěžení. Tak, těžko se jde nahoru, těžko se stoupá, ale už tam je. A Eliška je tady první zase. Před 6 rokama tady byla první, letos je tu první zas. To je něco. Tak, Eliško, pojď ještě takhle sami na ten kopeček tadyhle. Ještě bych si rád někam vstoupnul, abych viděl i na druhou stranu, protože ty výhledy za to stojí. Doufám, že si tady nenatluču něco. Tak koukněte, tohle je odvrácená strana od moře. Jo. My pravděpodobně ještě, Eliško, bychom mohli tamhle vystoupat, tamhle na ten vrchol. Jeli. Tamhle na ten vrchol bychom mohli vystoupat. Jo, aby jsme měli prostě nějaký výškový bod. Jo, to je ta druhá strana. Asi spíš natočíme, až budeme až nahoře. Takže Eliško, hele, tamhle nahoře nás čeká teprve svačina. Jdeme na to. Takže tady ukončujeme naší cestu. Tohle je pohled do vnitrozemí. Tohle pohled k moři. Tady koukněte na to, jsme prošli, jestli to bude vidět snad, jo. Já nevím. Ukazuje nám to 971 metrů nad mořem, že jsme teď. Je to 4,5 kilometrů. Šli jsme to 3 hodiny 22 minut i s přestávkama. Takže výškový profil 1005 metrů, 39 metrů klesání. No, to protože jsme samozřejmě šli taky nějakým, nejenom úplně po čisté rovině. Takže ještě vám ukážu ty výhledy, jaký tady jsou, ty panorámata.
Viděli jsme tady před chvilinkou letět poštolku. Nevím, jestli to byla poštolka jižní, ta rudonoha, nebo jestli to byla ta naše, nevím, ale to byl jediný ptáček, kromě dvou sojek, co jsme na své cestě potkali. Tak, cestu zpátky už asi natáčet nebudem. Takže se s váma rozloučíme. Já si tady položím kameru, aby jsem taky byl vidět. Nebo Eliška mi natočí. Tak, aby byl taky důkaz, že tady vůbec jsem, že to nebyl někdo jiný. Takže doufám, že se vám naše video bude líbit. Tady už to pěkně fouká, podívejte, jak to tady to fičí. Unavený jsme, už nejsme takový plný elánu, jako na začátku, když jsme se rozhodli, že vystoupáme, ale opravdu to za to stálo. Věděli? Jo. Já si myslím. Chvílema už jsme říkali, že už to vzdáme. Ne, vydrželi jsme, to je důležitý. Jsme netrénovaní lidi, jo, to je třeba si uvědomit, že nejsme nějaký horolezci, nebo já nevím, prostě turisti, jo, prostě netrénovaní lidi, který běhají akorát okolo dobytka, akorát, že tam toho běhání je taky hodně, ale není to takový do kopce. Tak, z naší strany vše, mějte se krásně. Jo.